Tak krásné ráno. Vítám vás na dnešním Hlukotu a na začátek bych chtěla určitě vás pobídnout k tomu, abyste se nezdráhali vzít si tady nějaké občerstvení, které jsme si tady pro vás připravili, protože to máme s tím i spojené, aby jsme zároveň ochutnali i nějaké velikonoční tradiční pokrmy, jako jsou tady jídáše, mazanec, a nebo velikonoční nádívka, takže určitě berte si a budeme moc rádi, když to z těch stolů zmizí, protože to je taková jako zpětná vazba pro nás, že se nám to povedlo. A vítám tady pana faráře a budu moc ráda, když se nám představí a pak mu začnu pokládat otázky. Tak vám všichni moc zdravím. Asi mé jméno znáte. Josef Janek se jmenuji. Jinak jsem 43 let knězem už, takže něco pamatuju. Působil jsem po vysvěcení nejdříve ve Strážnici 2 roky, pak 10 let ve Veselí nad Moravou, pak 9 let v Olomouci, 11 let v Uničově nad Olomoucí, no a pak tady už jsem 11. rok. Jinak pocházím ze severní Moravy, z malého městečka, které se jmenuje Bílovec, je o něco větší než tady Hluk. A rodiče mi už zemřeli, ale mám ještě sestru, ta je ovšem svobodná a bydlí v domě po mých rodičích. Tak to je jenom tak ve stručnosti. Možná, že to bude stačit, nebo ne? Ano. Zeptám se, když máme téma Velikonoc, jak jste prožíval vy Velikonoce, když jste byl malý? To musím říct, že si nějak zvlášť na tyto věci nepamatuju, jenom nějaké malé drobnosti. Samozřejmě, že Velikonoce pro mě byly spíše v tom církevním slova smyslu, takže si pamatuju třeba na jeden takový zvláštní zážitek možná pro vás, a sice, že jsem jako malý kluk dostal nabídku od pana kaplana, že na Bílou sobotu mohu držet stráž u Božího hrobu. Co to je Boží hrob, to ještě o tom se třeba zmíním později. Ale v každém případě, když si představíte 8letý kluk, měl hodinu klečet před Božím hrobem, tak to byla opravdu zkouška, ale pro mě to byla tehda velká čest. A co mi udělá radost potom pan kaplan, že jsem dostal takovou malou plaketku jako odměnu. Tak to je jedna věc, kterou si vzpomínám. A pak ještě před druhým vatikánským koncilem, už to asi nepamatujete, ale existovalo takzvané vzkříšení na Bílou sobotu. To bylo odpoledne. Já si nepamatuju z toho vůbec nic, protože maminka říkala, na vzkříšení chodí jenom ti, kteří celý rok nejdou. My jsme zásadně nechodili na vzkříšení, takže nevím, jak to vypadalo. Tak pouze tyhle ty. No a co se týká lidové tradice, tak musím říct, že na severní Moravě samozřejmě to není tak jako tady na Slovácku. A sice jenom tak pro zajímavost, tady se říká šlahačka, že na velikonoční pondělí, když to na severní Moravě se tomu říká šmigrust. Asi zřejmě to je z němčiny nějaké slovo a taky samozřejmě ty zvyklosti jsou tam trošku jiné, nebo byly, nevím, jak je to teď, ale už tam dlouho nežiju. Takže například místo Tataru se nosívaly jen takové proutky a ženy se tedy po nohách trošku jako pošlahali a někteří, kteří tedy chtěli, aby to trošku bolelo, tak si vzali
větvičku jalovce, což tedy taky samozřejmě pro některé ženy nebylo příjemné. Ale co je typické, že místo, no tady nevím, tady na Slovácku asi se nepolévá, že? Ne. Ale na severní Moravě se taky nepolévá, ale používá se voňavka. Tak si představte, jak musela ta žena vonět, když přišlo několik takovýchto šmiglsníků a polévali nějakou voňavkou, tak to tady bylo zajímavé. A to ještě předpokládám, že nějakou jako Obyčejnou. nějaká jako smradlavka. Nevím. Nic drahého, určitě. Tak to jsou moje vzpomínky na Velikonoce. Ano, věřím, že někteří se určitě kreativně vyřádili. Dobře, pojďme se teda teď zaměřit na tu dobu, která předchází Velikonocím, tu postní dobu. Jaký to má význam? Tak postní doba je víceméně příprava na Velikonoce. Je to doba vnitřní duchovní obnově, taky nás vybízí k soustředěnosti, sebeovládání, pokání a lítosti hříchů. Tak musím v prvé řadě připomenout, že velice důležité je pokání. Možná, že tomu slovu málo kdo dnes rozumí, ale zeptám se jenom, tak nemusíte odpovídat. Je důležité, aby člověk se uměl ovládat? Předpokládám, že ano. Proč? Protože pokud by se neovládal, pak by konal zlo místo dobro. Takže tomu je potřeba také třeba vést děti, jo, aby se uměli ovládat. Nejenom my dospělí, ale i děti. Myslím, že se toto poněkud dnes zanedbává. A pokání znamená učit se tomuto sebeovládání. Je to snaha nekonat zlo, ale konat dobro. Bez toho by to vlastně ani nešlo. Pokání ovšem znamená ještě něco víc, a sice napravit zlo, které jsem vykonal. Takže o tom je taky ta doba postní. Máme se snažit o pokání, o sebeovládání. Je to různým způsobem, samozřejmě za těm konkrétním věcem se ještě mohu vrátit, pokud budete chtít, nebo se na to zeptáte. Jinak postní doba trvá 40 dnů. Proč? Protože Ježíš Kristus, jak čteme v Novém zákoně, on se postil na poušti, 40 dnů nic nejedl. My pochopitelně nejsme schopni se 40 dnů postit, ale právě tím, že si uvědomujeme, jak je důležité toto období, protože Pán Ježíš nám šel příkladem, tak aspoň my se snažíme o to sebeovládání. Jinak postní doba začíná popeleční středu, to jistě velice dobře víte. Popeleční středa je postní den, je to skutečně den, kdy tedy se postíme tím, že nejíme maso, můžeme jíst jenom maso z ryb, anebo podobně takovýto krevních, děkuji, studenokrevních zvířat. A pak také se omezujeme v jídle. To znamená, že jenom třeba v poledne na oběd si to nejíme a pak pokud tedy jíme mimo, pak to jídlo snižujeme, tu dávku. No a při bohoslužbě večer pak přijímáme popelec. Co to znamená, většina z nás víte, ale jenom připomenu, že tato zvyklost popelce, udělování popelce do určité míry tak nějak souvisí se Starým zákonem, protože Židé, a víme, že Pán Ježíš byl Žid, Židé, když chtěli konat pokání, tak co dělali? Oblékli se do žinice, tedy do nějakého skutečně
oděvu, který byl nepříjemný, a pak si sypali popel na hlavu. A z toho vznikl ten zvyk také křesťanů, ale samozřejmě křesťané tomu dali trošku jiný výraz, a sice na znamení tohoto pokání. Proto také kněz říká člověku, který tento popelec uděluje, říká mu: čiň pokání a věř evangeliu. Jo, takže trošku jsme to tady upravili, tak aby to opravdu vypovídalo tomu křesťanskému způsobu pokání. Jinak popelec jako takový je vlastně vyjádřením tohoto nekonat zlo, ale konat dobro. Jinak v poslední době je taková zvyklost, kterou zavedl třeba arcibiskup Jan Graubner, a sice, že v postní době se snažíme o takzvanou postní almužnu. Oč se jedná? Almužna znamená konat dobro. V tomto případě v postní době si něco máme odříci, a co ušetříme třeba na výdaje jídla, pohodlí, zábavy, pak můžeme tu částku uložit do schránky, kterou potom odevzdáme na Květnou neděli, a právě tímto způsobem z té almužny můžeme pomoci potřebným, chudým. Takže to je postní doba. Když člověk teda vykonává to pokání a ví, že tam vykonal něco, co nebylo úplně dobré, jak má postupovat? Tak pro nás křesťany v prvé řadě znamená, že chceme se smířit s Bohem, protože tím zlem jsme ublížili nejenom druhým, sobě, ale také Bohu. Takže hledáme tu cestu ke smíření s Bohem tím, že jdeme ke svaté zpovědi. Ale je důležité si ujasnit, že některá provinění je potřeba nějak nahradit. Uvedu takový klasický příklad. Jestliže něco ukradnu, tak samozřejmě se z toho mám vyspovídat. Často krádež je velice závažný hřích, že? Když jde o nějakou věc. Ale je důležité to nahradit. Jo, tedy buď tu věc vrátit, když to nejde vrátit, tak nějakým způsobem je potřeba hledat tu nápravu. Někdy se to nedá, jo? Jestliže, zase uvedu takový hloupý příklad, jestliže kluci kradou hrušky, snědí to, tak už to nemohou nahradit, že? Vyspovídá se, ale často jako faráři doporučujeme, tak aspoň se pomodli za toho člověka, kterého si nějak poškodil. Takže nějaká ta náhrada tady je důležitá. Takže určitě jít ke té zpovědi a prostě vrátit si to. Ano, vědomit si to. Tak, dostali jsme se tím pádem k Velikonocům. Jaký mají význam? Co jsou to Velikonoce vlastně? Tak jenom tak pro zajímavost. Víte, že v církevní kalendáři, nebo předpokládám, že víte, jsou dva největší svátky. To jsou Vánoce a Velikonoce. Pokud si myslíte, že důležitější jsou Vánoce, tak vás překvapím. Ne. Pro křesťany jsou důležitější Velikonoce. Proč? Protože o Velikonocích si připomínáme, že Ježíš Kristus zemřel na kříži a také, že vstal z mrtvých. A to je pro nás podstatné a vlastně základ křesťanství. Pokud Ježíš Kristus nezemřel na kříži, pokud nevstal z mrtvých, tak je zbytečné v něho věřit. Protože s mrtvých stáním Ježíš Kristus dokázal, že Bůh není obyčejný člověk. To je jedna věc. A co se týká ukřižování, pak na to samozřejmě se můžeme podívat z různých hledisek, ale pro nás, pro křesťany, my jsme přesvědčeni, že Ježíš Kristus zemřel za nás. Za naše hříchy, abychom tedy mohli my jednou žít s Bohem v nebi. To je tak jako jednoduše vyřčeno. Jinak musím upozornit, že
mnoha lidové tradice nejsou, nebo které nějak jsou spojeny s Velikonocemi, pak často nesouvisejí s tímto náboženským svátkem. K tomu se možná ještě dostanu později. Jinak Velikonoce latinsky se nazývá Pascha, nebo řecky také Pascha, ale vychází z židovských tradic. Ježíš Kristus byl žid, jak jsem už uvedl, a Velikonoce slavili především židé poprvé. A to hebrejsky Velikonoce se říká Pesach. A doslova nevím, jestli tedy ten překlad je správný, ale je to přechod, přejítí. Z čeho to vyplývá? Protože když židé slavili Velikonoce, pak slavili vysvobození z egyptského otroctví. Bůh, Hospodin, vyvedl celý tento národ podle Bible, podle Starého zákona z Egypta a vedl je po poušti. Takže to zázračné vyvedení národa z tohoto egyptského otroctví, tak tímto způsobem si to připomínali. Nevím, jestli je potřeba do detailu to uvést, ale oni ještě než vyšli, pak měli za úkol zabít jednoročního beránka a dveře nebo veřeje dveří označit krví tohoto beránka. A v noci pak přecházel anděl smrti a prvorozenci každé té rodiny zemřel, pokud tedy na těch dveřích nebyla krev beránka. A oni na základě toho potom skutečně slavili Velikonoce jako připomínku, že jim se ta smrt prvorozenců vyhnula. A nehledě k tomu, že potom byli zázračně převedeni přes takzvané Rudé moře a podobně. Tak to jenom připomenu. No a oni slavili tyto Velikonoce vždycky od prvního úplňku jarní rovnodennosti. Rovnodennost je 21. března a jestliže Velikonoce spadají na první neděli po tomto úplňku, pak jsou potom přesunuty na další neděli. V každém případě z tohoto důvodu jsou Velikonoce pohyblivým svátkem. Nejsou každý rok ve stejném datu, vždycky se to odvozuje od tedy 21. března a úplněk. Teď je otázka, co máme na mysli Velikonocemi. My jednak hovoříme o svatém týdnu, což je od Květné neděle po vlastně Bílou sobotu, můžeme říci. A nebo pak také máme na mysli pouze třeba neděle Zmrtvých stání, Velikonocemi. Ale častěji, pokud v církvi se používá Velikonoce, tento výraz, pak používáme takzvané velikonoční třídení. To je čtvrtek, pátek a sobota. Tyto 3 dny. Říkáme tomu také latinsky velikonoční triduum, tedy třídení. No a začíná Květnou nedělí. Nevím, jestli se mám podrobněji zabývat. Určitě, prošla bych ten týden, který předchází těm Velikonocím jako takovým. Tak možná jenom uvedu takovou zajímavost. A sice máme v tom týdnu Květná neděle, pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle. Pondělí v tom lidovém pojetí se říká modré pondělí. Vy máte tedy žluté úterý. Já jsem si tady napsal šedivé úterý, to jsem našel na internetu. Černou nebo škaredou středu. Ano. Zelený čtvrtek, Velký pátek, Bílá sobota, neděle Zmrtvých stání. Co se týká pondělí a úterý,
tak to skutečně vlastně i středa, to jsou lidové názvy. Tady v církevním kalendáři se to neobjevuje. Tam je pondělí svatého týdne, úterý svatého týdne a středa svatého týdne. Nevím, proč modré úterý, tedy pondělí, proč žluté úterý, to nevím přesně, ale co se týká té škaredé středy nebo černé středy, tam to má nějakou souvislost s církevními evangeliemi, a sice proto, že v úterý, ale hlavně ve středu, se čtou texty o zradě Jidáše. Jidáš zradil Pána Ježíše za 30 stříbrných a právě proto se může nazvat tedy ta středa škaredou středou, že? V souvislosti s tím. Pak další dny jsou Zelený čtvrtek, Velký pátek, Bílá sobota. Jenom tak pro zajímavost, to je takové specifikum spíše našeho národa, nebo možná i Němců, protože třeba Poláci, ti nemají Zelený čtvrtek. Oni mají Velký čtvrtek, Velký pátek, Italové mají zase Svatý čtvrtek, Svatý pátek, Svatá sobota. No, takže to je takové specifikum. Jinak proč Zelený čtvrtek? Tak to je otázka pro mnohé. Pravděpodobně Zelený čtvrtek vychází z němčiny. A sice někteří se domnívají, že to pochází z původního německého názvu Gründonnerstag, Lkavý čtvrtek, a že potom přesmičkou se stal Gründonnerstag, což je Zelený čtvrtek. Ale ten původ opravdu jako není znám zřejmě. Jenom tak pro zajímavost, zvyk jíst špenát na Zelený čtvrtek nemá žádnou souvislost s těmi církevními záležitostmi. Jinak na Zelený čtvrtek večer slavíme památku poslední večeře Pána Ježíše. Společně s apoštoly slavil poslední večeři. Není asi potřeba, abych se zmiňoval o nějakých detailech, ale co je asi dobré si připomenout, že ten Zelený čtvrtek umlknou zvony. Někdy se lidově říká, že odletěli do Říma. A tehdy večer se naposledy rozezní a pak mohou se rozeznit až v sobotu večer. Tady vlastně ty 3 dny jakoby mlčí. Jinak po skončení bohoslužby, tedy mše, tedy památky poslední večeře, se přenáší nejsvětější svátost Eucharistie na boční oltář nebo na místě, které se vytvoří jakoby zahrada. Připomínkou Getsemánské zahrady. Pán Ježíš se po poslední večeři modlil se svými apoštoly v Getsemánské zahradě, takže toto je takováto připomínka. A věřící mají příležitost zůstat na této návštěvě, nebo lépe řečeno se modlit celý tento večer ve čtvrtek, na Zelený čtvrtek. Jinak možná vás bude zajímat, že po skončení této mše také se musí zakrýt všechny kříže, anebo se odnést. Pokud se neodnesou, pak se zakryjí tyto kříže fialovým plátnem. Také se odstraní všechny oltářní plachty a veškerá výzdoba. Všechno to má připomínat přípravu na Ježíšovu smrt. Tak to je Zelený čtvrtek. Velký pátek, to asi víte, je tedy den, kdy se připomíná utrpení a smrt Pána Ježíše na kříži. Čtou se zprávy o jeho utrpení, říkáme tomu pašie. To je od toho slova pascha, latinského slova.
tento den se neslouží mše, zároveň se nesmí konat pohřby, prostě žádná jiná takzvaná liturgie. Jenom samozřejmě jsou pobožnosti křížové cesty, ty se mohou slavit nebo připomínat, protože právě pobožnosti křížové cesty se připomíná právě ta bolestná cesta Ježíše Krista na popraviště. Hlavní bohoslužba potom je většinou, může být odpoledne, ale může být i večer. A vrcholem této bohoslužby, což pozorně není mše, je uctívání vystaveného kříže. Tedy buď se přináší velký kříž a uctívá se třeba pokleknutím nebo tedy nějakým jiným způsobem, anebo se odhaluje kříž, je zahalený fialovým plátnem a odhaluje se. A toto je vrchol tedy té bohoslužby, kdy si máme uvědomit, že Ježíš Kristus zemřel na kříži a my máme mít v úctě právě tuto jeho smrt. Podobně jako opaleční středa, Velký pátek je dnem přísného půstu, že tedy nejíme žádný masitý pokrm a je dovoleno jednodenně se dosyta najíst. Mimo to jsou povolena 2 menší jídla během dne. Všechno to je z úcty Ježíši Kristu a k jeho smrti na kříži. Tady bych možná mohl zmínit klepání ministrantů. Toto je spojeno samozřejmě s nějakou církevní zvyklostí. Asi víte, co to je klekání, ne? Ten název asi znáte. Jde o to, že v minulosti to bylo běžné, že se lidé modlili ráno, poledne a večer. Modlili se modlitbu takzvaný Anděl Páně a právě to bylo v době, kdy se zvonilo zvonkem. Ve vesnicích byla zvonice, na tu se zvonilo vždycky ráno, v poledne, večer. Většinou to bylo 6, 12, 18 hodin, ale ten čas nebyl rozhodující, spíše poledne bylo vždycky takovým rozhodujícím časem. A v tu dobu, kdy tedy zvonil zvon, tak se lidé modlili ve vesnici. Jenomže jestliže od Zeleného čtvrtka do Bílé soboty takzvaně odletěli zvony do Říma, tedy se zvonit nesmělo, pak kluci, ministranti místo toho použili klepače nebo nějaké takovéto hrkače. Jo, a v tu dobu ráno, v poledne, večer chodili po vesnici a upozorňovali tímto způsobem, že se lidé mají modlit. Takže toto má souvislost samozřejmě s tou církevní zvyklostí. No a co se týká Bílé soboty, tak podobně jako na Velký pátek na Bílou sobotu se nekonají žádné bohoslužby a modlíme se u takzvaného Božího hrobu. To znamená, že je odhalena taková socha ležícího Krista a uvědomujeme si, že Ježíš zemřel a modlíme se u toho hrobu. Tak jako v případě zemřelých na hřbitově se modlíme u hrobu, tak něco podobného je v tomto případě. Má to být samozřejmě především den tichého smutku nad smrtí. Co jsem slyšel, nevím, jestli to je zcela pravda, ale tento zvyk modlit se u Božího hrobu je víceméně záležitost bývalého Rakouska-Uherska. Vím velice dobře, že třeba v Itálii tato zvyklost není. Jo, tam ji neznají. Nevím, kde v jiných zemích, nezjišťoval jsem to. Po druhém vatikánském koncilu pak je hlavní bohoslužba
večer po západu slunce. Většinou tedy v zimním čase je to po 19. hodině, v letním to je potom po 20. hodině a začíná tato bohoslužba takzvanou bohoslužbou slova, teda světla. To znamená, že kněz vnáší do kostela velkou svíci zapálenou, které se říká paškál. Paškál je symbol Krista zmrtvých vstalého, plamen Kristovo světlo. Také na té svíci, možná jste to viděli v kostele, jsou znamení kříž, je tam letopočet a písmeno alfa a omega. Sám Ježíš Kristus se označil, že on je alfa a omega, jak čteme v knize Zjevení. Takže proto tato svíce po této bohoslužbě světla je pak bohoslužba slova, kde se čte několik čtení, starozákonní, novozákonní, pak evangelium a ve chvíli, kdy se pak začne číst, nebo ještě předtím, než se začne číst novozákonní čtení, pak kněz zvolá sláva na výsostech Bohu a v tu chvíli se rozsvítí všechna světla, začne se zvonit a tímto způsobem si připomínáme, že po starém zákoně začíná ta novozákonní chvíle, kdy tedy Ježíš Kristus jakoby vstal z mrtvých a čteme ta čtení, která se týká zmrtvých stání samotného Ježíše Krista. Jinak proč v sobotu večer po západu slunce se slaví právě tato bohoslužba, říkáme ji velikonoční vigílie, patří vlastně už k neděli zmrtvých stání. Proč se slaví právě v sobotu večer? Protože my přesně nevíme, kdy Pán Ježíš vstal z mrtvých. Pravděpodobně ráno, někdo to taky tak dělají, že ta bohoslužba je až ráno, brzy ráno. Tak musí to být ještě za tmy. Takže z tohoto důvodu to musí být brzy. Takže ale u nás to bývá večer, aby tedy jsme vyšli vstříc věřícím. Vím, že někde to mají až pozdě, třeba mají to někde skutečně až v noci. Zatímco u nás ještě je zvyklem, že na Vánoce lidé přicházejí na takzvanou půlnoční, nevím, jestli tady na Velikonoce by na půlnoční přišli. Takže z tohoto důvodu vycházíme vstříc věřícím. Jinak proč Bílá sobota? Tak zase znovu připomínám, že to je jakási zvyklost v našem národě, v češtině, nebo tedy možná i v němčině, to nevím, ale odvozuje se to od bílých oděvů novokřtěnců, totiž při této bohoslužbě velikonoční na Bílou sobotu bývá zvykem v církvi, a bylo to vždycky v minulosti, že byli křtěni dospělí lidé. Ti, kteří byli takzvaní katechumeni, rozhodli se žít pro Krista, tak je kněz, nebo dříve to byl biskup, je pokřtil a hned po křtu byli oblečeni do krásných bílých šatů a celý týden v těchto šatech chodili na znamení radosti, že patří Kristu a co je zajímavé, tímto křtem jim byly odpuštěny všechny hříchy, takže nemuseli vůbec ke zpovědi. Jinak jsem už se zmiňoval, že před rokem 1965 se slavilo zmrtvýchvstání trošku jinak a sice část té bohoslužby, kterou teď máme večer v sobotu, na Bílou sobotu, tak se odbývala v sobotu dopoledne a pak bylo takzvané vzkříšení. To byl průvod z nejsvětější svátosti, většinou kolem kostela a tím se vyjadřovalo, že Ježíš Kristus stal z mrtvých. Ale to se potom časem změnilo. Změnilo se to už za Pia 12., to znamená ještě během války, druhé světové války a pak později po roce 1965 už se slaví Velikonoce takovým způsobem, jako to známe dnes. No a Velikonoce vrcholí pak velikonoční nedělí, kdy se slaví tedy zmrtvýchvstání Pána Ježíše.
Asi víte, že po skončení mše pak se světí velikonoční pokrmy, buď mazance, beránci, nebo další pečivo ke slavnostnímu stolu. Tak beránky tady máme, že případně nějaké mazance. Jo. Takže to je tady k tomuto, co se týká velikonoční církve. Nevím, co ještě dál. Otázky? Já bych ještě řekla k těm zvykům na té Velikonoce. Jak jste říkal, se nepochovává, oni sedláci ani neorali, prostě nešli do zemí. A ještě teda umývali se v potoku. A modlili jsme se vždycky oděnko čistá, studená, bystrá, tečeš od Jeruzaléma, od Pána Krista. Omýváš břehy koření, obmyj i mne, příšné stvoření. Jak si uvědomuje, že ty lidové zvyky spojené třeba s jarním novoročím, s obnovou přírodních sil, zájmem zemědělských prací, nemají nic společného s tím křesťanským pojetím. Jo? To pouze lidová zbožnost to spojila nějak, ale někteří podezírají, že to mělo nějaké pohanské důvody, ale nevím. Neznám to. No tak lidé se řídili prostě podle přírody, tak asi začínali pracovat. Přírodě žili, a teď si to tak přizpůsobovali a vlastně ještě dál. Tak co se týká kočiček, zkusme si uvědomit, že Květná neděle je spojená se slavným vjezdem Pána Ježíše do Jeruzaléma. On se vlastně tam prezentoval jako Mesiáš a byl vítán velkým zástupem, lidé prostírali oděvy, pláště a on jel na oslátku, vyjížděl do Jeruzaléma a lidé mu mávali palmovými ratolestmi. Ale protože u nás palmy nerostou, tak se to vlastně převedlo na kočičky, tedy jívavé ratolesti, a ty se používají. Takže my sice neděláme konkrétně tady v Hluku nějaký průvod, ale někde je to nějak zavedeno, zvláště tam, kde jsou třeba dva kostely, že se jde průvodem z jednoho kostela do druhého a lidé mají v rukou právě tyhle ty větvičky kočiček. Samozřejmě tím nemávají, ale připomíná se tímto ten slavný vjezd Pána Ježíše do Jeruzaléma. Jinak na začátku bohoslužby na Květnou neděli samozřejmě se žehnají takovéto kočičky a lidé si potom mohou je vzít domů. No a pro zajímavost, oni si většinou takovouto kočičku, tedy takovouto větvičku dají za kříž a pak, když přichází, nebo několik dnů před popeleční středou, tak poprosíme ty lidi, aby přinesli suché tyto větvičky a z toho se pak dělá ten popelec na popeleční středu, ano? Tím, že kostelník to všechno spálí a právě z toho se dělá popelec. My jsme se vždycky před Velikonocama modlili růženec. To bylo 40 každý den, 40 dní se modlil růženec, celá rodina. Prostě večer to prostě přes to nejel vlak. Všetci jsme se zešli a když třeba došla nějaká návštěva, tak to bylo automatické. Řekl dobrý večer a už klečal a neexistával modlit. A všetci, kdyby došel kdokoliv na světě, klekal, modlil se s námi, až se ten růženec domodlil. To byl takový, jako dlouho to 50. Ano, všetkých 50. Jde 5 a ještě byl když si počistí to, no třeba oče nás. Někdy mamka dřímali a já jsem počítala na prstoch a říkám, bylo toho víc jak 10. Potom se dostala samozřejmě. Potom jsem chtěla jít do kina. Sešula. Neexistuje. To tak jsem se moc brzo modlila. Ale opravdu jsme to dodržovali vždycky. Už bylo, tak se zpívalo, když jako došli, pojďme, jdeme a už jsme šli všetci. Nikdo prostě neodporoval. Ne, to se nesmělo. Všechno to muselo tak být, tak to bylo zaužívané. Potom to tak přestalo, protože všetci v práci, nikdo doma. A už byl konec se všetkým. Ještě k těm pokrmům. Proč myslíte, že beránek se pekl? Židé jedli beránka, ne? Tak jednak tedy uvědomíme si, že Židé slavili
podobně jako my máme štědrovečerní večeři, tak Židé mají velikonoční večeři. A právě nejdůležitější část té velikonoční večeře byl beránek. Roční beránek, sešla se velká rodina a museli ho celého sníst. Nesmělo nic zůstat. Takže oni... Půlzlata se nedělali přece. Půlzlata Židů ne. Ale v souvislosti s tím sám Pán Ježíš, vlastně ne, to nebyl on, ale Jan Křtitel označil Pána Ježíše za beránka Božího. Takže v souvislosti se smrti Pána Ježíše ve Starém zákoně je totiž předpovídáno, že Mesiáš bude trpět jako beránek, takže proto se na Velikonoce takovýto beránek peče, aby to byla připomínka jeho vítězství nad smrtí, anebo jeho oběť na kříži, se to vezme. Pak kříž samozřejmě je symbol Ježíšova ukřižování, tak to asi je známo. Možná, že nevíte, ale takový trest na kříži to byl trest pro otroky. To byl ponižující trest, nehledě k tomu, že to byl velice krutý způsob vlastně mučení a zároveň smrti. No a tento symbol je samozřejmě starší než křesťanství, ale to je jenom tak, abychom si ujasnili. No a pak, co se týká vajíčka, tak to jako s církevními zvyklostmi nemá moc společného, ale ještě je to symbol nového života, zárodek života, který obsahuje, a v mnoha kulturách, jak jsem si přečetl, je vejce symbolem plodnosti života a vzkříšení. Takže proto asi tady toto. Jinak z lidovou tradicí je pak zvyk tato vejce malovat. Říká se mu tomu taky kraslice, asi je odvozené od červené barvy. Dostávali to šláči, protože vajca byli. Tenkrát byli vajca všetci. Jinak v západním křesťanství se vejce vykládá jako symbol zavřeného hrobu, z něhož vstal Kristus jako symbol nesmrtelnosti. Krivčice jsou šikovné. To by nás zajímalo. Tak určitě ty Velikonoce by měly být spojené ke konci s tou radostí a s tou oslavou. Že by lidé pak naopak pravdu, ano, celý ten proces byl hodně krutý a tak dále, ale bylo tam to vzkříšení, bylo tam to zmrtvých stání a měli by potom myslet i na ty oslavy. Naděje, radost. Ano, ale však ano, to když je potom přece Gloria na vzkříšení, to když máš po těch 3 dnech, ne? Ano. Když se nespívá jenom bez varhan, bez ničeho, naraz je to Gloria, to je tak slavnostní, tak je to jakoby, já nevím, povznese, jak bych to řekla, tak jako takové opravdu něco nového, slavnostního, velice. A rozezní se zvony a v kostele a ministranti začnou zvonit, tak je to velice slavnostní, takové, úplně to tak zapůsobí na každého. No. Tak jenom tak pro zajímavost, s Velikonocemi, tedy s tou oslavou Ježíšova zmrtvýchvstání, je spojena takzvaný velikonoční oktáv. To znamená, že od Velikonoční neděle celý týden až do další neděle se slaví vlastně Velikonoce, jako by to byla neděle. Takže pondělí, úterý, středa, čtvrtek, pátek, sobota, neděle, jako by byla stále neděle. Tím se chce vlastně zdůraznit, že skutečně máme mít tu radost z toho, že Ježíš Kristus stál z mrtvých a že nestačí to oslavit jeden den a pak konec, ale celý týden. Proto také, když jsem připomínal ty novokřtěnce, kteří byli pokřtěni a oblečeni do bílých šatů, tak celý týden v tom oktávu jako chodili v těch bílých šatech. Na znamení té radosti. Nejenom, že jsou pokřtěni, ale že tedy Ježíš Kristus taky vstál. Že to byla pro ně velice důležitá věc. Jak tu radost dřív vyjadřovali, jak slovil?
tak asi pokud mohli, tak určitě nějakým jídlem, že? Anebo zábavou, tancem, zpěvem. Konečně se mohlo jít k muzice, prostě 40 dní jsme nesměli, dovedeš si to představit, to se nesmělo nic. A striktně se to dodržovalo. To bych mohla říct, že půjdeš mluvit, a to vzpomeňte si, že nebyly svatby. V zásadě v poslední době žádná svatba nesměla být, to by bylo provinění, takže pak hned po Velikonocích těch svateb bylo hodně, protože museli čekat, jo? Bylo těch 7 dny, jak my jsme třeba sabrali, tak bylo po Veliké noci, 24. dubna byla potom sobota, pak už byl 1. máj, tak v květnu také tady nebývaly svatby. No tak všetci řekli, to se vezmeme po Veliké noci. No tak nás bylo tenkrát 7, to nebylo v té době za těch 58 roků, nebylo 7 svatby v hlouku naraz, nás bylo 7. Tak jste pospívali. Ale měli jsme narostené ty prasata. Ano, takže tady bylo. A ještě jsem tam. Za komunistů to vzkříšení bývalo 4 opětí, jakože to bylo tak jako hlavně, že se neřešilo to jako, že by to mělo být po tom západu slunce, nebo to bylo jinak. To nebylo tak striktně dáno, to až skutečně po roce 1965 se stanovilo, musí být ta oslava až po západu slunce, aby to odpovídalo té skutečnosti. No, takže... Ale bývalo to vždycky na večer, ale třeba o 6 že bývalo odpoledně, asi to ještě nepamatuju. Jsme chodili ještě do průvodu na kroj, kdy bývalo zima. Byli jsme Jožmatko, tak jsme byli všetci. Já si pamatuju, že to třeba bylo to vzkříšení o 5 večer prostě. Když ne za ty později, těch 70, 80. No, a potom až po předatí se to dalo jakože potom západu slunce. Tak to je právě v těch našich církevních instrukcích jasně dáno. Nesmí být před 19 hodin. Samozřejmě, že když máte bohoslužby, nebo tedy, jak říkáte, má v Nívnici několik bohoslužeb, nebo má 2 farnosti, někteří mají 3, 4, tak jak to mají dělat. Takže někdy poruší tady tuhleto zásadu, ale nemělo by to tak být. Ale i z toho Vatikánu taky jde asi spousta instrukcí, které mění třeba ty zvyklosti a tak podobně, ne? Já si myslím teda. To už jsou tak nějak dány a není potřeba to nějak teď v současné době měnit. Už se to nějak zavedlo, takže teď není důvod, už se to nějak stabilizovalo, jo? Protože stále třeba hlavně ta Bílá sobota, tam to nebylo úplně jasné, tam se měnily ty podmínky. Po první světové válce se to změnilo, po druhé světové válce některé drobnosti, ale pak po roce 1965 už to je stabilní, tak jak to známe v současnosti. Mně se za celou dobu stalo asi jenom 2krát, kdy přišli s tím, že chtějí mít na Bílou sobotu svatbu. Vzpomínám si na jedny Romy, jak jsem mi říkal, to je aliturgický den, jako svatba není možná. Ale oni byli přesvědčeni, že to musí jít, ale neobstáli. Nepodlehl stejně. Nepodlehl. Říkal jsem, musíte ale dát nějakou jiný termín. Tak myslím, že tu svatbu nakonec měli, ale neměli to v kostele. Tak jenom pro tak zajímavost. Pravidla pro určení data Velikonoc stanovil roku 325 první Nicejský koncil. 325, tedy to už měla církev, nebo křesťanství bylo svobodné náboženství a jinak, jak víme, tedy jsou Velikonoce pohyblivým svátkem, takže mohou připadnout v rozmezí od 22. března až do 25. dubna. No to tak někdy ty býváš tak pozdě. Tak prakticky v měsíc je to takový jakýsi rozptyl. Příští rok, když se podíváme, tak nám to tam vychází. Až na ten dost tak pozdě. Já myslím, že můžeme klidně vypnout nahrávání.
že ty Velikonoce jsme tak nějak jako probrali a jestli máte ještě nějaké, nebo jestli se můžeme zaměřit na ty zvyky nebo nějaké takové historky veselé od vás. To už nemůžeme, jo? Ne. A můžu se jenom zeptat k tomu postnímu období, je nutné se postit od toho masa, nebo můžu se postit od něčeho jiného? Takhle, co se týká přísného půstu, což je Opaleční středa a Velký pátek, tak tam je to dáno. V případě tedy taky se snažíme postit se na každý pátek a tam samozřejmě už to závisí na rozhodnutí každého z nás, lépe řečeno podle postního řádu, který byl stanoven právě po tom roce 1965. Nabízí se věřícím 3 způsoby, jak se postit. V pátek, budu mluvit o pátku, jo? Buď tedy si vyberu nějaký jiný, nebo vyberu si sebezápor, což může být to, že nejím v pátek maso, ale pro někoho to může být taky nejím sladkosti, nekouřím, nebo něco podobného, nebo kafe. Záleží na tom, na čem je člověk nějak závislý, jo? Takže to je dobré si ujasnit. Nebo další způsob je úkon zbožnosti, který se modlím něco navíc, co jiné dny se nemodlím. A třetí je skutek milosrdenství. To znamená, že půjdu navštívit třeba nějakého nemocného pátek, nebo udělám něco mimořádného, co jsem doposud neudělal, třeba napíšu dopis, který už dlouho odkládám, nebo něco podobného, rozumíte. Takže jsou 3 takovéto způsoby a nabízí se věřícím vybrat si jeden z těchto způsobů. Znovu zdůrazňuji, mluvíme o pátečním půstu. Co se týká běžného pátku. Co se týká tedy Opaleční středy a Velkého pátku, tak tam je to jasně dáno. Že si mohou ještě něco dalšího odříct, to je možná ne dobrovolnosti, ale v tomto je to dáno. A ty jsi myslela jenom tu středu a pátek, nebo jsi myslela celou tu dobu posilu? Těch 40 dnů jako. Tam to není nějak, co se týká církve, stanoveno, ale pochopitelně na dobrovolnosti se meze nekladou. A ještě to, ale obecně, jakože neděle jako by se z toho mohli vypustit. Aha, jo, tak to je dobrá připomínka. Zkusme si uvědomit, když to spočítáte od Opaleční středy až tedy do Zeleného čtvrtku, dejme tomu, tak to není 40 dnů. Je to víc. Proč? Protože neděle v postní době nikdy nebyl postní den. Neděle je chápána jako den zmrtvých stání Pána Ježíše, je to slavný den, takže tam se nikdy nepostilo. Jo, nikdy jsme jako si neodpírali maso nebo něco podobného. A ještě některý pan farář vykládali, že teda když jsou zasvěcené svátky, že ani v semináři, třeba když byl v pátek, některý den zasvěcený svátek, že nebyl postní den? Ano, přesně tak, protože v postní době jsou vlastně 2 takové významné svátky, které zrovna tam padnou, a to je svatého Josefa, což je slavnost, a pak zvěstování Páně, to znamená oznámení paní Marii, že se jí narodí Ježíš. Tak to jsou velké svátky. Jestliže padnou na pátek, tak ten den není postní. To tedy se nepostíme, protože je to slavnost. Na Velikonoční pondělí, jak to teď děláte? Ještě se stále malují vajíčka nebo takovéto věci. Ještě stále to... Stále to šlahači vyžadují, nebo tedy... Někteří vyloženě to chtěli, i ty dětská, i dospělí chtěli ty vajíčka, ty kluci velicí chtěli. Ano, takže vždycky za každý do nachystáme. No, V naším klubem velikým. No a ještě stuhu na žilu. Ano, to si to automaticky dáváš, tu stuhu na tu žilu, ale ještě jim říkám dětskám, je to hrozné, co jim můžeš dávat, že oni mají tolik všeho a jenom prostě
Horně nad Třickým most. A ještě s tím postem, byli jsme zvyklí, že ještě až do toho vzkříšení se to maso nejedlo. No. Takže jakože až na tu Bílou sobotu máme to jídlo, třeba už ne úplně takové netemlitý pátek, ale takové postnější. Dříve se dodržoval jako postní den i Bílá sobota. Já jsem byl ve Strážnici kaplanem a tam bylo zvykem na Velikonoční pondělí, že kluci se vypravili, upletli si asi 5 nebo možná i delší žílu a chodili tedy samozřejmě po těch dědinách Koholkách a každá z nich musela přivázat jednu mašličku, takže oni s touto žilou dlouhou chodili po celém městě. Já mám ještě řeknu takovou perličku, zase z Veselí nad Moravou. Tam se skutečně sešla taková pěkná parta mladých mužů a oni každý rok to obměňovali nějak tu šlahačku, takže vzpomínám si, že jeden rok chodili se žebřem. To proč? Protože oni jednak tady přišli k jedné dívce, nebo tady už to byla vlastně žena ve středních letech, ale tak, no tehdy ještě ne. A aby ji překvapili, ona bydlela v prvním patře, postavili žebřík a teď jeden z nich klepal na její okno. Ona byla z toho vyděšená, jak se tam tak potom ji samozřejmě stáhli a přivázali na ten žebřík a pak ji šlahali dokonce v některých případech ji polévali vodou. Ale nejvíce se mi líbilo, potom jeden rok přišli s inovací. Sice já jsem zrovna v tu dobu vyjížděl s autem, chtěl jsem jet k rodičům a teď koukám, tihleti kluci byli oblečeni do bílých takových těch obleků jako Arabové. No, a byli tady vystupovali, říkám si, co blázníte? A oni si hráli na Araby a vytváří si Harlem. Takže oni prostě šli s vozíkem, já nevím, jestli bylo 5 takhle oblečených, a sbírali ty děvčice. A teď si vytvořili na jednom takovém náměstíčku mezi baráky, si vytvořili takovou ohradu, stán si postavili a vytahovali ty děvčata z bytu a tam je přivazovali a vytvořili si harem. A to si se nechala do Nevím. Jenom tak pro zajímavost, jak to bylo třeba na severní Moravě, konkrétně mám na mysli vesnici, kde jsem se narodil, tam mi říkala babička, já už jsem to nezažil, ale ještě dříve, před druhou světovou válkou, tam bylo zvykem, že tedy ti šmigrusníci nebo tady šlahači museli velice brzy vstát, protože pokud tedy lidé začali chodit do kostela, to bylo kolem 8 hodiny, a oni by ještě tedy neobešli všechny, tak to byla ostuda. Takže oni už vstávali ve 4 hodiny ráno a ty děvčata samozřejmě tímto způsobem nenavštěvovali. Tak to jenom tak pro zajímavost, že to zase byla taková jakási zvyklost na severní Moravě, tedy konkrétně před válkou. Ale děcka chodívali, když byli malí s paní učitelkou Motičkou v Hůrtě, ten kroužek, vždycky chodili, byli oblečení, jak chodili, to bylo pěkné. Ano, to bylo krásné, no. Vždycky řekla by došli. To bylo pěkné. A tak oni ti kružkaři chodí už, jak to chodili vždycky. A tady, co se týká vajíček a malování, tak to má nějaké
své pravidla? No tak jsou to ve smyslu ornamenty, ale některé ty malé lečky si vytvořily takové Ty svoje. vyškrabované vajce byly. No, byly- Oni to nabarvili v několika barvách a pak to vyškrabovali. Ale takové zvláštní bývaly, ta tetička na Kohovní bývaly někde za zámkem. Já, to vajce jsme jakési dvě nebo tři ještě mám furt jich opatruju. ale táto měli velice zvláštní, oni měli podklad černý a do toho jako malovali. To bylo zvláštní, to bylo krásné. Čili to, všade je to jiné, no, ale ty základní asi, to bylo poměrně stejné, takové, no. A teď to dělá jenom ta paní Křápková, nebo kdo? No, Že existovaly tady malérečky? Ano. Je. ale tady říkám to ty vyškrabované. Ale oni třeba nemalovali jenom vejce, oni třeba malovali i ty taléřky, víte, různé tyto věci. Ve Strážnici právě tam byly Originál, ty to dělali jenom ty vejce, že? Ano. Měli skutečně takové vzory, kterých se skutečně drželi a No, každá měla prostě nějaký ten svůj styl, víte, že si to dělala podle sebe, byli každé jináčí, ale ten základ asi měli skoro stejný, no, protože to byly ty ve ornamenty. Strážnici skutečně měli pravidla, která neporušovaly. Tak jo, tak děkujeme moc. Myslím, že to bylo velice hezké povídání. Bylo to Děkujeme. A jídlo samý perfektní. Ale velice A zase se nesnídlo, jako. Ještě na jednu věc jsem zapomněl. Nesnídala, by se něco zjedla. Musím omluvit Správně. otce Bachana, který je nemocný, byl na operaci s nohou, takže se omlouval, že tady nemůže přijít. No určitě. A děkujeme panu faráři za krásná slova, za popsání Velikonoc a zase připomenutí významu Velikonoc jako takových. Bylo moc hezké, jak to bylo z toho historického hlediska.